Ahoj všichni, tady Vyuš a já vás vítám u nového videa z hry Star Stable Online. Dnes tu máme středu, což znamená, že se středou přicházejí i nové aktualizace, na které se dnes společně koukneme. Ještě než začneme s videem, tak se chci omluvit, že asi vyjde později z důvodu toho, že video nenatáčím z domova a není to úplně nejlepší Wi-Fi ani signál. Tím pádem se všechno strašně dlouho načítá a také mi trvalo, než jsem se do hry vůbec dostala, protože mi to furt padalo, takže budeme doufat, že to bude v pohodě už. Tak první nějakou menší změnou, která nám do hry přišla, jsou nějaké zvuky koní. Já vám to teda přečtu přímo ze stránek Star Stable. Přepracované zvuky koní. Možná jste si všimli naší velké aktualizace našeho zvuku pro koně. Máme nové zvuky nárazů kopyt na různé povrchy, vylepšené dunění a efekty foley pro různé způsoby chůze a autentickou dechovou a hlasovou zpětnou vazbu od vašich koní. Připravte se na pohlcující a realističtější zážitek z jízdy. Neustále se snažíme vylepšovat zvuk, takže nám dejte vědět, co si myslíte. Takže prostě by to mělo být, že když jedete, nevím jak to říct, prostě takovým tou chodníčku řekněme, tak to bude třeba znít jinak, než když jezdíte na trávě. Koník by měl jako třeba možná i nějak třeba řechtat, uvidíme. Bohužel si to společně neukážeme, protože prostě, jak to říct, prostě moje natáčení, řekněme, nesnímá tady ty zvuky, takže bohužel si to neukážeme společně, ale já věřím, že pro vás to bude třeba taková jakože víc wow, že si to vlastně prozkoumáte sami a vyzkoušíte si to. A teď se přesuneme do Fortpinty, kde máme nějaké novinky na diskotéce. Tak jsme tady na diskotéce a novinkou by měly být nové sety, se kterými můžete zářit na diskotéce. Sety najdete tady u toho obslužku, kde byly všechny a koukneme se nějak na ně. Já už mám všechno vykoupený, proto to tady nemám. Kdybyste náhodou chtěli, tak vám sem hodím nakupovačku z toho, kterou jsem natáčela, jak vykupuju vlastně Disco Shopík celý. A koukneme se teda tady na ty nové sety. Máme tu teda nějaký jakoby zlatý, zelený a růžový. Oni teda píšou, že by se to jako mělo dřbítit, nevím, jestli se to dřbítí, jasně toto ano, ale dobře. Jako já nevím, jo, mně přijde tričko, já i když mám ráda takovéhle jako střihy a typy ve Star Stable, tak nevím, mě prostě na mě působí ne úplně jako, že by mě to nutilo, hej, pojď si mě koupit. Jo, ty brýle jsou celkem pěkné. Bodky, ty se mi jako líbí, protože přece jenom když jsme měli event a já jsem hledala nějaký botičky, které bych se jako mohla vzít. Tak jsem jako vůbec nevěděla, protože takovéhle botičky k šatkům jsem moc nenašla. Takže jsem ráda, že tady jako nějaké jsou. Naušničky, ty jsou taky jako zajímavé, ale já se kupovat nebudu, protože nevyužila bych je. Ale což mi teda přijde trošku divné, je ta cena, protože já chápu, je to prostě jakoby nový typ naušnic, ale přijde mi divné, že toto stojí 6 000 a toto stojí oproti tomuto jenom 4 500, i když to má staty.
Nicméně teda máme takhle nové sety. A to tuším, že z té diskotéky by mělo být všechno. Tak a teďkon se přesuneme na starší ranč, kde já se hrozně moc těším, takže jdeme na to. Já to teda řeknu ještě takhle vedle, což se omlouvám, že jsem na to zapomněla. Nicméně sety, které jsme si ukázali na diskotéce, tak si můžete koupit do 17. Tudíž do středy, 17. července se Starcoiny. Takže můžete si to koupit za 5000 Starcoinů. Z 5000 Starcoiny dostanete všechny 3 sety. Pokud si koupíte 2000 Starcoinů, tak získáte růžový a zelený set, a pokud si zakoupíte 1000 Starcoinů, tak získáte růžový set. Za mě se vyplatí si počkat do Doublu, protože prostě pak si to můžete koupit za ty Starcoiny z toho Doublu a zůstane vám prostě více Starcoinů. Takže za mě se vyplatí si počkat, nicméně nedočkavci, kteří už teďko hnedka potřebují mít nějaké Starcoiny, tak tato nabídka. Takže určitě ji neprošvihněte, protože už končí příští středu. No a my jsme teda teď na starší ranči, kde máme nové rekvizity, ale ještě předtím, než se na ně koukneme, tak tu máme takovou menší aktualizaci také, a to je to, že si můžeme hladit zvířátka, například nějakou kočičku. Tady nám zrovna jedna sedí, takže se koukneme, jestli i tahle, která jakoby tady sedí, se může pohladit. Ne? Dobře, tak nic. Měla by teda jít hladit kočička, kráva a oslík. Já tuším, že nějaká kočička sedí i tady. Jestli tu nějaká ano, ale to je taky na stole. Zkusíme, jestli půjde pohladit. Ano. Ano, ok. A Star se by také dával, že můžeme pozorovat krávy, jak běhají po statku nebo po ranči, takže koukneme se, jestli jakoby opravdu jako běhají, nebo to je jen jejich jakoby taková reklamička. Ale ne, já věřím, že budou určitě běhat. Doufám v to, aspoň věřím. Jestli tady jako... Ok, asi se nám hned jako postavil. Třeba to je, že na tu ale krávu musíme najet. Zkusíme to. Co tohle tady dělá? Tak nevím, asi prostě jen hladit jdou a úplně tu neběhají. Když... Nevím, přijde mi to takové divné, že jednou prostě jdou pohladit a jednou pak nejdou. Jo, i když dávám Ečko, i když jako klikám, tak tady nemám žádnou jako ručičku. Jo, chodí tady. Ok. Ale nevím teda, jestli tady jako chodí vždy, nebo netuším popravdě. Ovečky by teda asi hladit jako nejdou, ale myslím si, že tady ten oslíček třeba půjde, jo. Asi to prostě vypadá tak, že některá zvířátka z toho jsou naprogramovaná, takže ne všechny kravičky se dají hladit. Ale toto je cute. Jo, to je hezké. A myslím si, že i kuřátka nebo slepice by měly jít dokonce hladit. Takže se tam zajdeme kouknout. Ale jako jo, to je roztomilé. Takže dojedeme si tamhle k tomu kurníku. Doufám, že tam budou slepice, protože myslím, že oni možná taky běhají, ale teď nevím. Ano, jsou tady skvěle. Ten bík nevím, jestli si šel někdy hladit. Vyzkoušíme, jestli půjde hladit. No a co slepice? Zase jako žádnou ručičku tady nemám, že bych je mohla pohladit, takže nevím. Jestli to třeba některé, které prostě jenom běhají kolem a nejsou to tady ty, nevím. Jestli prostě netuším.
ještě zkusíme toho býka, ale myslím si, že ten pohodit jako nepůjde, protože asi to úplně není realistický. Ok, dobře. No, takže to máme takhle zvířátka, můžete si to zkusit, kteří jdou a kteří nejdou. A teď se vrhneme na to, na co já se mega a hrozně moc těším. A to jsou tady rekvizity. Rekvizity najdete tady přímo v aréně, takhle na straně u toho býka v tom roušku. A máme tady takhle Ačko, Bčko a Cčko. Mě prostě mrzí, že když jsou to westernové věci, že tady že to je parkour. Jo, prostě myslím si, že by to bylo taky hezčí, kdyby to vždycky mělo jinou tu, ale neřešme. OK, takže Ačko. Já jsem z toho mega nadšená, protože prostě jo, moc jsme toho prostě jako neměli tady, těch westernových rekvizit. Myslím si, že když se přidou na Steveko ten trail, tak všichni westernáci byli jako mega prostě nadšení, i když to skoro není nic. A já jsem strašně nadšená z tady toho, protože ono to vypadá fakt krásně. Líbí se mi, jak je to jakoby takhle tím plotem, takový hezký kytičky, rozdělené, a jako jsou prostě hned dvě jako disciplíny, to je jako boží. To se mi fakt hrozně líbí. I tu čáru, že jsem dali, to jsem taky hrozně happy. A doufám... OK, tak my tu máme bouřku. OK. Doufám, že to tak tolik jako nebylo slyšet. Ale pane bože, jakože... Pane bože, já jsem z toho hrozně nadšená. Jakože fakt hrozně nadšená. Takže to máme Ačko, to jsou takové jakoby rychlostní disciplíny. Koukneme se dál na Bčko. Já jsem na to viděla teda nějaké spoilery, ale že až takto, ježiš, tak toto, to je naprosto boží. Pane bože. Wow. Já to úplně miluju. Podívejte se na to prostě. Reálně to je boží. Ke mně teď přišel Hafan, že se bojí, ty se bojíš bouřky, ježiši. No. Tak jo, no. Já se bojím, já se omlouvám za to, jo. Za tu bouřku, já s tím já nic jako neudělám, můžu tak jako maximálně přivřít okno. Tak máme přivřeno, já doufám, že už to nebude tak velké, protože se mi tady potom, to mám si že záběru a hrozí si mi hafánek. Dobře, takže pak máme také nějaké kavaletky, pak tu máme jakoby toto. Jsem ráda, že přes to nejde přecházet, ano. Takže to je fajn. Takový to župoneček. To já mám ráda třeba na start nebo na konec, to se mi hrozně líbí. Tohleto mi přijde úplně jakože dokonalý, prostě nevím teda, jestli je to úplně jako westernová překážka, jo. Ale jako stejně je to boží. Ok. No, pak tu máme tady nějaký skok, já si myslím, že prostě nemusela jsem dát ty skoky, protože v trailu se to úplně ty skočky nejezdí. Ale dobře, tohle se mi hrozně líbí. Jej. To je fakt strašně boží. No a pak tu máme tady Cčko. Nebudu lhát, ale tohle mě zklamalo. Prostě myslím si, že tady ty kavlety mohli dát úplně kamkoliv. Reálně úplně kamkoliv, do jakýkoliv jízdárny. Ale proč to dali do westernové arény? Protože pokud se někam dají westernové rekvizity, tak nejlepší místo na to je Starshine Ranch. Oni si vlastně takhle vypotřebovali to místo, řekněme, a ježiš. A hodili sem prostě na westernové věci.
Jako já neříkám, ono je to hezké, ono je to jako, je to cool, já nic jako to o tom jako žádná, jo, ale myslím si, že to tyhle ty kablety prostě mohly přijít do jiné areny a že by to bylo lepší, protože ach můj bože, protože prostě tohle není westernové a to mě zklamalo, no to mě mrzí. A ačkoliv je to prostě hezký, tak prostě bohužel, no. Nicméně to máme jako teda vše. To jsou tedy všechny novinky, které nám přišly. Ačkoliv toho nebylo úplně nejvíc, tak si myslím, že toho ani nebylo úplně nejméně, takže takový zlatý střed. Určitě mi dejte vidět, jak se vám líbí tyto akylky, jaký z toho jako máte pocit. A tedy příští týden se můžeme těšit, že Erisa stále šije chaos. Vydejte se na vzrušujícího na Erisiny panenky. Pravděpodobně nám přijde taky bazar, který nám tu sice nepíšou, ale já myslím, že přijde. Takže točno. Příští týden se na aktuálky pravděpodobně koukneme, ale záleží na tom, jak mi půjde internet. Ale z důvodu toho, že už budu doma, tak si myslím, že už by to mohlo být dobře. Tak jo, to ode mě vše. Mějte se moc hezky. Ahoj!